Obrazem se vracíme zpátky do plzeňské Dusan Arény, kde je za námi první poločas zápasu prvního ligového kola letošního ročníku Synod ligy mezi Viktorií Plzeň a Slaví Praha. Plzeňská Viktorka zatím vede 1-0, vedle mě už stojí obránce Viktorie Plzeň, Radim Řezník je tady v civilu, protože je zraněný, tak Radíme, jak to vypadá s tím vaším zraněním a kdy vás fanoušci uvidí zpátky na hřišti? Tak dobrý den, zranění vypadá zatím dobře, říkám, nechceme to nějak uspěchat. Makáme každý den, s klukama už se trošku zapojil na nějaký posilovny a tak dále, ale jinak mám individuální plány s Michalem Rukavičkou, který se dobře o mě stará, jak tím jeho pozdravil a že mu zatím děkuju. A já říkám, uvidíme, nedali jsme si žádný cíl, nechci to nějak uspěchat, takže jedeme dál a zatím, jak se říká, nějaký závěry. Jak se vám na ten zápas dívalo, na ten první poločas tribuny, jestli by vás trošku nohy a jak byste ho zhodnotil celkově? Tak já to říkám, že je to horší na tribuně, než třeba když nehraju a jsem na levice, takže já jsem rád, že jsme gol střelili, měli jsme tam ještě nějaký dvě pološance a ještě ruku, bohužel to nepísko, takže zatím 1-0 a zatím spokojení, ale musíme ještě přijat jeden gol a doufám, že napomůžou diváci a vyhrajeme a máme 3 body. Právě na tu ruku se teď spolu můžeme podívat, je to jeden z těch zásadních momentů, který nabídla první polovina tohoto zápasu, bylo to v 9. minutě a tady asi Pavel Franěk určitě měl pískat pokutový kop. Tak je to tak, já si myslím, že to bylo, já takovouhle ruku jsem dlouho neviděl, že jim mám takhle otěla, ale bohužel no. Nechtěl si komplikovat situaci takhle na začátku ligy? Tak, to nevím, jako, to si nemyslím, jestli by to chtěl komplikovat. Podle mě to viděl, to šlo dobře vidět, ale říkám, bohužel netisklo toho a myslím, nad tím nic neuděláme a musíme makat dál. A vyhecuje to pak hráče takováhle situace k nějakému intenzivnějšímu výkonu, že se kousnou? Tak určitě to není nic příjemného, že bychom mohli mít penaltu, mohli jsme na sebe třeba už dříve a mohli jsme už 2-0, ale říkám, musíme makat dál a přidat druhý gól a možná další a potom se vyhrá. Vy jste pak měli celou sérii standardních situací, kopali jste několik rohových kopů a přišla ta 19. minuta, kdy zatím padl ten jediný gól tohoto dnešního zápasu. Tady se na to právě díváme, přišel centr z pravé strany a pak prudká hlavička Daniela Koláře. Tam to bylo krásný, získali jsme odražený balón a Rajty bral vlastně pro Kimu, si na něj počkal a krásně do tandemu a Rajty krásný balón a Dan potvrdil formu a je to dobře, že mu to padá a doufáme, že přidá další gól nebo někdo z něj kluků a říkám, ať máme 3 body. Daniel Kovář je aktuálně nejlepším střelcem Viktorie Plzeň. Jak si vůbec na tyhle ty hlavičky reaguje brankáři takhle z bezprostřední blízkosti? Já myslím, že to mají strašně těžký. Ono, někdy to vypadá, že ne, ale kluci u nás se taky na to stěžují, že to nejde chytat, takže z téhle blízkosti, pokud to jde přímo na hlavu, tak ten gol to má strašně těžký. Takže já děkuji Radimu Řezníkovi za takové hodnocení prvního poločasu a my se teď podíváme na ten první poločas řečí statistických čísel a ty vám prozradí Tomáš Radotínský.